když jsem byl venku já, tak ty půjdeš ven taky. A zatancuješ před lidma Labutí jezero. No, musí to být úplně Labutí jezero. Musí to být hezký tanec. Teď tě na to prosím tě pěkný pohled. Nechci dělat ní trapas. Přijmeš výzvu? Tak přijď na tábor Quest. Budeme se na tebe těšit.